Dobrá dámy a pánové, pojďme si udělat v proměných pořádek. My jsme si říkali, že do proměné můžete například uložit text, neboli takzvaný string se tomu říká. Do proměné taky můžete uložit číslo. Ale co dál můžete do proměných uložit? Takže já si tohleto teď smažu. Vy se vám můžete nechat, klidně můžete psát věci pod to, to je úplně jedno. A teď si tady vložím takovou moji pomůcku, na který si to všechno ukážeme. Tak, tohle to jsou komentáře, ke komentářům se když tak potom dostaneme v budoucnu. Komentář je teda něco, co vlastně ten JavaScript neprovádí, jo? to znamená, je to obyčejný text, na který prostě když JavaScript takhle narazí na tyhle ty značky, jak se řekne, já ah, tohle to nemusím řešit a jedu prostě dál, jo, a jede na další řádky. Tohle to taky nebude řešit a tak dále a tak dále. Prostě co je komentář, to JavaScript neřeší. <coughs> Pojďme ale na ty proměny. Tak, první proměnou je number, neboli číslo. S tím už jsme se setkali, jo. Máme tady uh, var age, třeba 20, to znamená, je dejme tomu 20 let. Nebo nějakému člověku to už je jedno. Jo, takže to je číslo. Potom další možností je takzvaný string. Opět, třeba first name, David. Ano, tohle je string. String ve skutečnosti uh, je vlastně nějaká, řekněme, posloupnost znaku, nebo je to něco, co je složeno z nějakých znaků. Pochopitelně, že, že string by bylo i tohle. Jo, I jeden znak. Ale my prostě můžeme jednoduše říkat string, že je nějaký text. A teď se dostáváme do oblastí, kde jsme vlastně ještě nebyli. To znamená, teď máme typ Boolean. Co to je Boolean? Boolean je velice důležitá součást jakéhokoliv programovacího jazyka. To znamená, Boolean říká, jestli je něco pravda nebo nepravda. To znamená, představte si, že já třeba dám var Uh, a třeba, třeba adult, jo? jestli je dospělý. No a do, to, jestli je člověk dospělý, nemůžete jako posuzovat podle toho, jako že, jo, že mu prostě píšete, že je mu 20 let. Ano, on ve 20 letech jako je dospělý, ale vy nechcete jakoby, číslo, vy nechcete do adult dát číslo. Ne, vy tam chcete dát true. To znamená, to je pravda. Ano, a druhá možnost, nebo takhle já to dám, true, a ještě tady dám jednou adult, a pak to je false. Ano, true znamená pravda a false znamená nepravda. To bude velice důležitá součást, až budeme dělat třeba podmínky. Jo? To znamená, že někdo něco udělá, je to pravda, a tak se stane to a to. Jestli to není pravda, tak se stane úplně něco jiného. Jo? Takže true a false. To zase jsou dvě hodnoty, kterými můžeme proměné jakoby, naplnit, řekněme. Potom je uh, undefined. Undefined znamená, že proměna nemá hodnotu. To znamená, že já dám třeba var uh, second name a udělám to takhle. To znamená, teď jsem definoval tuhle tu proměnou, ale nemá hodnotu. Jo? Takže je takzvaně undefined. Má, ještě není definované. Není definované, co v té proměně je. No a potom je nul. Proměna, proměna neexistuje. Jo? To znamená, pojďme ještě od začátku. Já tady zkusím teda napsat konzol. Log, H. Uložím, refreshnu, dám pravé tlačítko, proskoumat a nezapomeňte se přednu na konzoli a vypíše mi to 20, jo, bude mi to vypsal tenhle ten věk. Potom dáme konzol log, first name. Uložím, nechám výpis, nechám to vypsat a mám David, jo, protože to mi vypsalo tohleto. Teď on, teď si dáme konzol log, to znamená vypiš mi do konzole adult. Tak, jaká je tam hodnota teď v adult? Je tam false, proč? Protože my jsme do adult nejdřív hodili true, no a pak jsme znova do adult hodili false, jo? To znamená tohleto true se vlastně tímhle tím false přepsalo. Takže tady je tam false a vypsalo vám to false. Tady, pojďme se na to podívat, konzol log second name. Co nám to vypíše? a skutečně to vypsal undefined. Ano, protože není definovaná hodnota. Jakmile tam něco přiřadíte, tak už to undefined nebude. 20. No kon console log a zkusíme vypsat uh, jo, třeba proměnou s názvem test. A sledujte, co to udělá. Teď to hodilo error. Uh, test is not defined. Jo, to znamená, že to prostě není uh, definovaný, jinak řečeno, ten error znamená, že to, uh, že to neexistuje. Jo, pro mě prostě není. Ono pozor na to, to nul se používá ještě, ještě jakoby v dalších uh, případech, ale to teď ponechme stranou. Jo, pokud pro neexistuje, tak uh, ano, ono vám to sice vypíše test is not defined, takže to trošku jako vás evokuje jako undefined, jo? ale ve skutečnosti prostě, když to vyvidí takovýhle error, tak to znamená, že tu proměnu tam prostě nemáte. A všimněte si, co je na těch erorech uh, krásný, ono vám to tady napíše script.js, to znamená, v jakém souboru a že je to řádek 20. Jo, a si, že vy si tady půjdete a zjistíte, a na řádku 20, aha, já tady vypisuju test, jasně, protože test neexistuje, tak mi to hodilo error. Error, to znamená, ono vám to i píše ty řádky, jo, na kterých to je. Což, což je super, to znamená, když na to kliknete, tak vás to hodí do source, to znamená, source je vlastně tohleto, jo, to znamená, odkud to pochází, ten error. No a tady vidíte, console .log test, Jo, a vy se musíte zamyslet, aha, a proč jako je tohleto uh, chybně? Ještě vám to takhle potrhne, že je chybně ne je tohleto konzolo, ale tenhle ten test. Proč je chybně test? Aha, on tam, vy vlastně test nemáme. Jo, chápete? Takže v tomhle tom je ta konzole prostě úplně boží. To znamená, vždycky, když něco uděláte v JavaScriptu a ono vám to nejde jako první, vždycky otevřete konzole a podíváte se tady na nějaké erory, jestli tady náhodou nejsou. Takže tohle to je, opravdu důležitý si, ten, ne úplně zapamatovat, ale ono jak tou praxí prostě budete pořád psát, tak si najdou jako uvědomit, že tady to number, string, boolean, undefined jo, a že nějaký nul. Ještě bych vám tady chtěl ukázat ale jednu věc. to je důležitý, vente si, že já třeba použiju, já ne, teď plácnu, var h, a napíšu třeba 20, nebo, dobře, já myslím, co jiného, 25, jo. Takže mám nějaký, nějakou proměnou H2, kde je 25. A teď si vemte, že já udělám var H2 jo, a dám tam třeba David. Tak, a teď si zkusíme konzolok H2. Tak. A já když tak ten test, prosím vás, tady, tady zakomentuju, jo. Tak, Jo, až dejte si, ten H2 mi vypsal David. Tak, co ještě, když, zkusím, když to zkusím takhle umazat? Co, udělá co? něco? Jo, zase vidíte? Jo, zase mi to vypsal David. Jo, to zůstává. Nebo já teď schválně zkusím, třeba David 2, jo, jestli, jestli je to ono. Jo, víte, vypsal to David 2. O co vlastně jde? <coughs> jde vlastně o to, já vám na to chci ukázat tam jednu jedinou věc. Jde vlastně o to, že vy definujete nějakou proměnu a nadspěte do ní třeba číslo. Ale to neznamená, že proměnu nemůžete přepsat a narvadoní text. To znamená, že vy, jako ty typy proměných, jo, typ proměný je number, string, boolean, undefined, null, vy ty typy můžete jako prohazovat. Ano, to znamená, že když ta proměna už má nějaký typ, třeba číslo, tak to neznamená, že do ní nemůžete uh, přep, uh, vložit uh, třeba text, to znamená string. Ano, tohleto je uh, důležitý jakoby z toho důvodu, že jsou jazyky, kde tohle to prostě nemůžete udělat. Jo? to znamená, že jsou jazyky, kde prostě definujete proměnu a musíte říct, v téhle proměny bude číslo. A jakmile si tam snažíte narvat string nebo cokoliv jiného, třeba boolean a tak dále, tak prostě to na vás zase řvát a začne vám to házet chyby. Jo, tohle to, jako by JavaScript je, a celá řada i dalších jazyků, jsou jako by dobrý v tom, že některé prostě umožňují přepisovat, jo, ty proměny. Je zase otázka, je to diskutabilní, protože někdy si můžete omylem jakoby přepsat nějakou proměnu a ono to prostě na vás nic nezařve. Jo, a třeba jste to nechtěli, jo, a je to chyba. Jo, to je zase trošku nevýhoda. Jo, takže ono jakoby všechno má nějaký výhody a nevýhody, já jenom chci, abyste si uvědomili, že v JavaScriptu prostě přepisovat ty proměny jde. Tady my jsme vlastně vytvořili H2, nadspali do 25%. A tady potom do h 2, protože už to bylo vytvořeno. Takže já tady nemusím psát znova VAR. Ano, já to nemusím psát takhle. Protože takhle vlastně jako já tvořím úplně novou proměnou. Jo, a to je zbytečně, já už jí mám vytvořenou. Tak jako napíšu jenom tohle do toho h 2, který už je nad tím vytvořený, VAR h 2, tak mi ulož něco. Jo, a vypiš mi to. Ano, tak. Doufám, že je tohleto to pochopitelné, protože ono ty proměny jsou opravdu důležitou součástí jakýkoliv programovací jazyka, bez těch se prostě nehnete. A my to postupem času uvidíme. Tak jo, doufám, že to bylo jasně a pochopitelné a budu se na vás zase těšit u dalšího videa.